hostem je pan Ulrich Rösch, majitel rodinného podniku, kde od roku 1980 se zabývá obchodem s bavlnou na bázi Fairtrade a ta bavlna je pěstována systémem biodynamického zemědělství v Indii. Je sociálním vědcem, pedagogem. V roce 1976 založil Waldorfskou školu na jihu Německa, kde 7 let působil jako pedagog. Dnes se věnuje novým formám ekonomiky a sociálních vztahů. Ulrich Rösch. Dankeschön. Ja, ich will damit beginnen, das stimmt gar nicht, was er gesagt hat. Já bych rád začal tím, že to, co bylo řečeno o mně, vůbec není pravda. Ich bin nicht Inhaber eines Familienbetriebes. Já nejsem majitelem rodinného podniku. Unser Unternehmen wurde gegründet, um gerade aufzuzeigen, dass wir neue Eigentumsformen brauchen. Protože ten náš podnik byl právě založen proto, abychom ukázali, že to jde jinak s tím vlastnictvím. Kein privates Eigentum, das in der Familie vererbt wird. Žádný soukromý majetek, který se dědí v rámci rodiny. Sondern die Produktionsmittel, die wir zur Verfügung haben, sind uns sozusagen von der Gemeinschaft geliehen, dass wir tüchtig damit arbeiten. To, co používáme, to, co je nám předáno jako ty prostředky k naší práci, k naší výrobě, to je nám zapůjčeno. Und wenn wir einmal noch älter sind und nicht mehr damit arbeiten können, dann muss dafür gesorgt werden, dass andere Menschen mit diesen Produktionsmitteln, mit diesem Kapital arbeiten können. A když zestárneme, když už nejsme schopni s tím kapitálem, s těmi výrobními prostředky dál pracovat, tak musí být postaráno o to, aby jiní to mohli převzít a pokračovat v té práci. Und so sind vor über 30 Jahren 24 Menschen im Umfeld einer Waldorfschule zusammengekommen, um ein solches soziales Experiment auszuprobieren. Wie viele? 24. Ja. Takže a tím způsobem vlastně před mnoha lety okolo jedné waldorfské školy se našlo 24 lidí, kteří se dali dohromady a chtěli tímhletím novým způsobem společně něco vybudovat. Und sie haben ihr Kapital in die Gesellschaft eingelegt und haben verfügt, eine kleine Verzinsung kann es an uns geben, aber alle Gewinne, die hier erzielt werden, sollen an gemeinnützige Einrichtungen ausgeschüttet werden. A ti lidé vložili svůj kapitál do toho společného podniku a vlastně veškerý zisk, který se vyprodukuje, kromě nějakého malého procenta úroku, který se rozdělí, tak všechno jde na dobročinné účely. Sind Sie als junger Mensch, hat man so großartige Ideen? Vidíte, jako mladý člověk má člověk takové úžasné nápady. Aber unser Unternehmen hat 30 Jahre keine Gewinne gemacht. Ale ten náš podnik 30 let neměl vůbec žádný zisk. Sondern immer ums Überleben gekämpft. Nýbrž celou tu dobu bojoval o přežití. Und dann hatten wir im Unternehmen keine Schulden mehr und haben gesagt, jetzt können wir eigentlich aufhören. A pak jsme to tedy dovedli tak daleko, že jsme v tom podniku neměli žádné dluhy a říkali jsme si, tak teď, když jsme bez dluhů, tak můžeme vlastně skončit. Und auf einmal sind die Gewinne gekommen, wir konnten uns gar nicht wehren. A najednou jsme začali být ziskoví a my jsme se tomu vůbec nemohli bránit, jako ubránit. Und ich habe das ja deutlich gemacht, das war auch unser Ziel, Gewinne zu machen.
A já jsem mohl vlastně ty kolegy upamatovat na to, že to byl vlastně původně náš cíl mít zisky. Und das war gar nicht einfach. Auf einmal hatten wir für unsere Verhältnisse viel Geld und wir haben den Gesellschaftern gesagt, jetzt ist Geld da, was sollen wir damit machen? A najednou tedy na naše poměry jsme měli najednou hodně peněz a museli jsme těm společníkům říct, podívejte se, teď máme hromadu peněz, co s nima uděláme. Und die Gesellschafter haben gesagt, wir brauchen es nicht. A ti společníci řekli, my je nepotřebujeme. Aber schaut einmal, da ist eine Schule für behinderte Kinder. Die bräuchten ganz dringend einen größeren Betrag. Ale podívejte se, tamhle je jedna škola pro postižené děti, ta by potřebovala zrovna určitou větší částku. Und dann gibt es in Deutschland den sogenannten Omnibus für direkte Demokratie. A potom v Německu také probíhala taková kampaň Autobus pro přímou demokracii. Die fahren durch ganz Europa, sind bis nach Istanbul und Athen, aber hauptsächlich in Deutschland gefahren und haben dort propagiert, die Bürger müssen endlich selbst ihr Schicksal in die Hand nehmen und haben die Idee der direkten Demokratie verbreitet. Ta kampaň se zaměřila na celou Evropu, až do Istanbulu nebo Aten, ale hlavně po Německu. A oni jezdili tím autobusem po městech a propagovali nebo snažili se lidem zpřístupnit tu myšlenku, že je možné převzít odpovědnost za správu svých věcí a rozšiřovali tady tu myšlenku přímé demokracie. Das war eine Initiative, die wir sehr wesentlich unterstützen konnten. A to byla jedna z iniciativ, kterou jsme potom mohli velmi podstatně podpořit. Und ein letztes Beispiel will ich geben. Wir produzieren seit über 30 Jahren in Südindien Textilien aus ökologisch angebauter Baumwolle. A poslední příklad, který bych rád uvedl, my produkujeme už přes 30 let v Jižní Indii látky z bavlny, která je vypěstovaná biologickým způsobem. Und wir konnten dann mit unterstützen, dass dort eine Schule für biologisch dynamischen Landbau entstanden ist. A my jsme zase z těch zisků mohli podpořit vznik zemědělské školy, která v Indii vyučuje biologicko-dynamické zemědělství. Also ich will Ihnen einfach diese Beispiele nennen, um zu zeigen, erstens, dass wir nach so langer Zeit für unsere Verhältnisse hohe Gewinne machen konnten, lag nicht an uns. A já bych k tomu rád tedy řekl to, že jsme po tolika letech najednou mohli mít velké zisky, to nebyla naše zásluha. Also allerhöchstens können wir sagen, es lag auch an uns, weil wir halt ein Teil dieser Produktionskette oder noch größer gesagt ein Teil der Menschheit sind. Nebo maximálně se dá říct, že to teda leželo i na nás, protože my jsme součást toho řetězce, té produkce, anebo dokonce v tom velkém smyslu jsme částí lidstva. Aber wenn Sie so einen Entstehungsprozess von Gewinn einmal betrachten, so merken Sie, dass an diesem Gewinn zumindest die ganze Produktionskette, aber wenn Sie es gründlich untersuchen, die ganze Menschheit mitgewirkt hat. Ale když se nad tím, jak ten zisk vznikal, zamyslíme, tak velmi rychle přijdeme na to, že se toho účastní všichni, kdo se na té produkci podílí, ale když se na to podíváme skutečně do hloubky, tak zjistíme, že ten zisk je vyprodukován za spoluúčasti celého lidstva. Nun können wir ja nicht die ganze Menschheit an einem Entscheidungsprozess beteiligen, wie soll der Gewinn verteilt werden. Ale my potom nemůžeme celé lidstvo
jak si zapojit do toho rozhodování o tom, co se s tím ziskem bude dít dál. Und so haben wir unsere Gesellschafter, die inzwischen viel weniger geworden sind, als Treuhänder der Gesellschaft verstanden, die dann miteinander beraten haben, dahin sollen die Gewinne im nächsten Jahr, in diesem Jahr gehen und im nächsten Jahr. A proto jsme vlastně ty naše společníky vnímali jako takové jako správce toho zisku, kteří vždycky rozhodnou, kam ty zisky půjdou v tom dalším roce. Also wieder, natürlich, das sind jetzt zufällig, würde ich sagen, auch die Eigentümer der Firma. Tady v tom případě by se dalo říct, že to jsou vlastně jenom náhodou zároveň majitelé té firmy. Aber im Gesellschaftsvertrag steht geschrieben, ihr dürft euren Anteil nicht verkaufen und ihr dürft ihn nicht vererben. Ale v té smlouvě firemní stojí, že ten podíl na firmě ten majitel nemůže prodat a nemůže ho ani podědit svým blízkým. Und damit haben wir eigentlich schon ein Bild für eine zukünftige Wirtschaftsordnung. Wir sind eigentlich schon mitten im Rechtsleben darinnen. A tam vlastně můžeme říct, to je takový jako jeden z obrazů toho budoucího hospodaření. Vlastně už jsme jako s tímhletím tématem uprostřed těch právních vztahů. Denn in der Frage des Eigentums an den produktiven Mitteln haben wir ein wunderbares Beispiel, wie Rechtsverhältnisse in das Wirtschaftsleben eingreifen. Protože v té otázce vlastnictví výrobních prostředků vlastně máme takový krásný příklad toho, jak právní vztahy zasahují do těch hospodářských poměrů. Sie merken schon, ich bin ein bisschen ein Geschichtenerzähler. Ich bin eigentlich jetzt bei der Einleitung für die Einleitung. Možná jste si všimli, že jsem takový vypravěč, protože teď jsem zatím dospěl k předmluvě k předmluvě. Aber trotzdem sind wir mitten im Thema. Ale přesto jsme uprostřed toho tématu. Also, jetzt kommt meine Einleitung. Teď přijde ta vlastní předmluva. Ich spreche sehr gerne in Prag. Já hovořím velmi rád v Praze. Eine kurze Zeit in der Weltgeschichte hat wirklich die ganze fortschrittliche Welt damals auf die Tschechoslowakei geschaut. Jeden krátký okamžik v dějinách se celý pokrokový svět díval na tehdejší Československo. Insbesondere auf Prag. Zvláště na Prahu. Und ich habe hier zwei meiner lieben Freundinnen sitzen. Ich weiß den Namen nicht mehr, aber sie hat das miterlebt und Anežka natürlich auch. Já tady mám dva milé přátelé, Anežku a Milušku Kubíčkovou, kteří to zažili. Ich spreche von der Prager Revolution. Já mluvím o pražské revoluci, o pražském jaru. Und die liebe Marketa hat heute auch schon einmal gesagt, das war in der Revolution. Das, was sie Revolution nennt, ist überhaupt keine Revolution, sondern das ist wirklich zurück in, ich will nicht sagen in die Steinzeit, aber in frühe alten Zeiten des Kapitalismus. A když Markéta dneska dopoledne mluvila o revoluci, tak vlastně nemluvila o žádné revoluci, protože v tom roce 89 to byl návrat, možná můžeme říct, do doby kamenné. Nicht gemeint? Ja. Also, ich war damals 17 Jahre alt. Mně tehdy v tom roce 68 bylo 17. Und ich würde sagen, der 21. August 1968
war der schrecklichste Tag in meinem Leben. A mohu říct, že ten 21. srpen 1968 byl nejstrašnějším dnem v mém životě. Warum? Weil hier ein Menschheitsexperiment, nämlich, es wurde damals so formuliert, den Sozialismus mit dem großen Programm der Freiheit zu verbinden, wurde zerstört. Proč? Protože tady ten veliký pokus propojit socialismus se svobodou, tenhle ten velký všelidský experiment byl zničen. Und das ist wieder unser Thema heute. A to je i dnes znovu naše téma. Schauen Sie auf unser Wirtschaftsleben, jenseits von all die Ideologien. Podívejte se na náš hospodářský život, naprosto mimo všechny ideologie. Warum sind wir heute so reich? Proč jsme dnes tak bohatí? Weil wir gelernt haben, unser Wirtschaftsleben neu zu organisieren. Protože jsme se naučili náš hospodářský život nově zorganizovat. Und das hat zur Arbeitsteilung geführt. A to vedlo k dělbě práce. Adam Smith hat das, natürlich ein Schotte, der weiß, wie man spart, der hat das untersucht. Wie können wir sparen in der Produktion? Adam Smith, Scott, věděl, jak šetřit a tak přišel na to, jak šetřit v produkci. Und ich will das jetzt nicht ausführen, das können Sie überall in den Büchern nachlesen. Er hat beobachtet, wie Menschen Pins, Stecknadeln produziert haben. A já to teď nechci všechno popisovat, to můžete si přečíst v knihách, ale on pozoroval, jak lidé vyrábějí špendlíky. Und ein tüchtiger Schmied hat vielleicht 30 oder 40 Stecknadeln am Tag produzieren können. A takový jako zručný kovář mohl udělat 30 nebo 40 takových špendlíků za den. Und jetzt hat sich in der Arbeitsteilung eine Gruppe von 10 Menschen zusammengeschlossen und die haben auf einmal 5000 Nadeln am Tag produziert. A pak se dalo dohromady 10 lidí, kteří si tu práci rozdělili a najednou byli schopni vyrobit 5000 špendlíků za jeden den. Also, die Menschen sind nicht tüchtiger geworden. Ty lidé se nestali pilnějšími, sondern sie hatten eine Idee, die Arbeit zu teilen, das neu zu organisieren und das hat gespart. Oni jenom přišli na to, jak si tu práci rozdělit, jak ji zrychlit a to ušetřilo. Und das ist natürlich jetzt sehr vereinfacht, aber war der Ausgangspunkt, unser Wirtschaftsleben so einzurichten, dass wir sehr viel effizienter, sehr viel effektiver, mit sehr viel mehr Gewinn arbeiten. A to je samozřejmě teď velmi zjednodušeně, ale to byl ten začátek toho, jak tu naší práci zefektivnit, jak ji udělat výnosnější, rychlejší. Und dann hat er natürlich zu kurz gedacht. Das ist ja auch ein paar hundert Jahre schon her. Ale pak to úplně nedomyslel, ono to taky už je pár století. Er hat dann gesagt, die sind halt auch ein bisschen egoistisch gewesen. Sie wollten mehr Gewinn machen und dann haben sie das erfunden. Protože on to vlastně chápal tak, že oni jsou egoističtí a chtějí mít větší zisky a proto přišli na to, jak ty zisky získat. Aber heute im 21. Jahrhundert haben wir ein Jahrhundert erlebt, das 20., das das Gegenteil gelehrt hat. A my ale dneska v 21. století se můžeme podívat zpátky na 20. století a vidět, že pravý opak to přineslo. Was macht diese arbeitsteilige Produktion aus? Co
vyvolává tato dělba práce nebo tato produkce skrze dělbu práce? Nur wenn wir für andere, mit anderen zusammenarbeiten, können wir mit Gewinn arbeiten. Jedině tehdy, když pracujeme pro druhé spolu s druhými, může ta práce přinášet zisk. Also, tätig sein für den anderen bringt Gewinn. Pokud něco děláme pro druhého, to přináší zisk. Und das ist eigentlich Sozialismus. A to je socialismus. Also eine moderne Produktionsweise. Ich spreche nicht von diesen Abarten was im Stalinismus erlebt wurde, sondern einfach von diesem Vorgang. Tätig sein für den anderen Menschen bringt Gewinn. Já teď nemluvím o těch jaksi perverzních formách, jak byly zažity třeba ve stalinismu, ale o tomhletom prostém principu pracovat pro druhé přináší zisk. Und wenn wir jetzt eine Tafel statt dieser Leinwand hätten, würde ich ihn Oh, aber wir haben nichts zu schreiben. Doch hier. Doch da. Also, ist natürlich viel zu klein. Je to pochopitelně es ist, glaube ich, příliš malé. bekannt, steht auch im Programm, dass ich einige Jahre mit Josef Beuys zusammengearbeitet habe. Je možná známé, taky to stálo v programu, že jsem několik let pracoval s Josefem Beuysem. Viele kennen ihn wahrscheinlich nicht mehr. Im letzten Jahrhundert war es der bedeutendste Künstler Deutschlands. Mnozí to jméno pravděpodobně znají. V minulém století to byl nejvýznamnější německý umělec. Und seine Tafeln haben einen unglaublich hohen Kunstwert erhalten, kosten 100.000 Euro. Aber er hatte große Tafeln, nicht so ein blödes kleines Papier. Jeho tabule získaly velmi vysokou uměleckou hodnotu, prodávají se za stovky tisíc euro, ale on měl k dispozici velký tabule a nejenom takový kousek papíru. Also Sie müssen jetzt imaginieren, Sie müssen sich das vorstellen. Ich mache nur einen Sketch, eine Skizze. Musíte si to představit větší, musíte imaginovat, já udělám jenom takovou malou skicu. Wir haben vom Wirtschaftsleben gesprochen. My jsme hovořili o hospodářském životě. Wie das moderne Wirtschaftsleben dadurch geprägt ist, dass jeder für den anderen arbeitet. A hovořili jsme o tom, že to hospodářství je neseno tím, že jeden pracuje pro druhého. Und sozusagen als Polarität, das haben wir ja heute Morgen in den beiden Vorträgen gehört, als Polarität zu dem Wirtschaftsleben, zu dem Schaffen von Werten, haben wir den Bereich, der mit den Fähigkeiten der Menschen zu tun hat. A vlastně jako polaritu k tomu hospodářskému životu, kde se vytvářejí produkty, kde je ta produkce a hodnota, tak je ta celá druhá oblast, která souvisí se schopnostmi lidí. Und ganz umfassend diesen Bereich, alles, was mit den Fähigkeiten, mit der Entwicklung der Fähigkeiten zu tun hat, das nennen wir das Geistesleben. A celá ta veliká oblast, která souvisí v tom nejširším možném měřítku se schopnostmi lidí, to je to, co nazýváme souhrnně duchovní život. Und das sind zwei Pole. A to jsou dva póly. Und für den Bereich des Wirtschaftslebens, das habe ich Ihnen schon versucht, ein bisschen zu beschreiben, da hat es eine gewisse Berechtigung, das den Sozialismus zu nennen. A pro tu hospodářskou část, pro ten hospodářský život, tam, jak jsem se snažil říct, má určité oprávnění říct, že to souvisí se socialismem. Oder ich würde es lieber moderner Solidarität nennen. A nebo raději bych to nazval moderně a řekl solidarita. Weil hier in dem Wirtschaftsleben
arbeitet die ganze Erde zusammen. Protože v tom pólu toho hospodářského života spolupracuje vlastně dohromady celá země, celý svět. Die Erde als Ganzes ist unser Wirtschaftsorganismus. Země jako celek je náš hospodářský organismus. Und Geistesleben, wenn Sie schon davon gehört haben, von der Dreigliederung des sozialen Organismus, da meinen insbesondere die Lehrer, meinen ja Schulen, wir sind das Geistesleben. A když jste slyšeli, protože už jsme tady hovořili o trojčlennosti sociálního organismu, o tom duchovním životě, tak tam například učitelé ti zvlášť, jak si zdůrazňují, duchovní život, to jsou školy. Aber das ist auch verkürzt gedacht. Ale to je taky jaksi příliš zúženě myšleno. Sondern Geistesleben ist alles das, was mit den Fähigkeiten zu tun hat. Protože duchovní život je skutečně všechno, co souvisí se schopnostmi lidí. Also jede unternehmerische Leistung im sozialen Geschehen ist natürlich eine Leistung im Geistesleben. Takže každý výkon, který v tom našem podnikání, v té naší podnikavosti přineseme, tak je v tom sociálním prostoru taky projev nebo plod duchovního života. Und wenn wir eben im Wirtschaftsleben sagen, wir sind für andere tätig, das ist der Ursprung der Solidarität. So muss man eigentlich sagen, für diesen Bereich, da haben wir die Freiheit als Prinzip. A jestliže v tom hospodářském jsme viděli, že ten základní princip je skrze tu práci se propojovat, pracovat jeden pro druhého, pak v té duchovní oblasti je tím základním principem svoboda. Und früher, also vor mehr als 40 Jahren, als ich diese Ideen kennengelernt habe, da haben wir dann immer noch so einen dritten Kreis hingemalt. A před 40 lety, když jsem tyhle ty myšlenky poznal, tak byla taková tendence vždycky tady k těm dvou kruhům ještě namalovat takový třetí. Und das hat ja auch eine gewisse Berechtigung, das kann man so machen. A to má také své určité oprávnění, to je možné tak si představit. Aber heute gebe ich lieber das Bild der Lemniskate. Ale dnes raději si to znázorňuji obrazem lemniskáty. Also das dritte ist diese Kreuzung. To třetí, co k tomu patří, to je ten kříž, to je to křížení uprostřed. Und das nennen wir im Allgemeinen das Rechtsleben. A to je to, co obecně nazýváme právní život. Auch das wieder ganz umfangreich gesehen. A zase ale viděno a myšleno ve velmi širokých souvislostech. Wie entstehen neue Prozesse im Wirtschaftsleben? Jak vznikají nové procesy v hospodářském životě? Jemand hat eine Idee oder die Idee reicht nicht aus, jemand hat eine Initiative. Někdo má nějakou ideu, nějakou myšlenku, nebo ideje sami o sobě nestačí, někdo má iniciativu. Und jetzt, der Einzelne kann im heutigen Wirtschaftsleben nichts mehr bewirken. Ale teď je to tak, že jednotlivec v tom hospodářském životě sám nic nezmůže, v tom dnešním už vůbec ne. Tschechisch dauert immer länger als Deutsch. Čeština je trošku delší než němčina. Muss sich mit anderen fähigen Menschen zusammenschließen. To znamená, ten, kdo má tu iniciativu, se musí spojit s druhými schopnými lidmi. Und das Allgemeinste eines Zusammenschlusses ist, man muss eine Vereinbarung treffen. A ten nejjednodušší nebo nejnižší stupeň takového spojení je prostě se dohodnout. Dohoda. Einen Vertrag schließen. Nebo uzavřít smlouvu. Und damit sind wir in einer völlig anderen Qualität. Die Initiative,
das hängt mit der Individualität zusammen. Iniciativa ta vždycky souvisí s individualitou. Und jetzt begegnen sich Individualitäten und vereinbaren etwas. A teď se potkají ty individuality a na něčem se dohodnou. Und das ist ganz allgemein. Hat Wenn der- wir sagen, wir werden, ich weiß nachher, um 1 Uhr hier eine Pause machen, um Mittag zu essen, dann ist das eine Vereinbarung. A to je zcela obecně myšleno. Už jenom to, že jsme dohodnuti, že v 1 hodinu uděláme přestávku a půjdeme na oběd, to je dohoda. Und wenn der Redner überzieht, ist es gut, wenn er eingreift, immer näher kommt und sagt, jetzt ist es Zeit für Mittagessen. Jo. A když řečník přetáhne, tak je dobře, že pan Dušek přijde a bude se blížit stále blíž a blíž, aby nakonec řekl, je čas jít na oběd. Weil die Vereinbarung gilt für uns alle in gleicher Weise. To znamená, ta dohoda, ta platí pro nás, pro všechny stejně. So, und wenn das zur Vereinbarung kommt, dann können wir im Sozialen etwas, ich lasse es ganz allgemein, verwirklichen. A jestliže k takové dohodě dojde, tak můžeme v tom sociálním prostoru něco vykonat. Also, wir haben diesen Dreischritt. Initiative geht von der Individualität aus. Es kommt zu einer Rechtsvereinbarung zwischen Individualitäten und dann können wir unsere Idee in der Erdenwelt verwirklichen. Takže máme takové 3 kroky. Iniciativa vychází od jednotlivce, pak dojde k tomu právnímu, k té dohodě v tom právním prostoru a teprve, když k té dohodě dojde, tak je možné v tom světě něco uskutečnit. Und dieser Mittelbereich, dieses Vereinbaren, das, was heute so negativ auch politisch genannt wird, das hat eben mein langjähriger Freund Josef Beuys gesagt, das muss zur Kunst werden. A tenhle ten prostřední prostor, který dnes je často také určitým způsobem hanlivě označován jako politika, a k čemu máme tady problematický vztah, to je to, o čem Josef Beuys říkal, že se to musí stát uměním. Denn das ist etwas, das muss entstehen. Das kann nicht ausgedacht sein. Wir haben eine solche Regelung miteinander, die gilt für euch alle, für alle Zeiten. A to se musí dostat do pohybu. Tam nejde, aby prostě jsme říkali, teď máme prostě tohleto pravidlo a to platí pro vás, pro všechny, navždycky. Nein, das muss im Prozess als neue soziale Kunst entstehen. Ne, to musí vlastně stále znovu vznikat v procesu jako nové sociální umění. Und sehen Sie, da waren unsere Freunde in Prag wieder so der Zeit voraus. Sie haben ihre Schule genannt, Schule für soziale Kunst. Ist das richtig? A tady v Praze vlastně jsou naši přátelé v Akademii Tabor vlastně v něčem dopředu nebo napřed, protože mají školu, která se jmenuje Akademie pro sociální umění. Ja, und ich habe es vorhin schon angedeutet, natürlich unser Unternehmen ist kleinste Dimension, was Herr Gut-Berlet vorgetragen hat, ist für uns, er hat gesagt, wir sind ein kleines Lebensmittelunternehmen. Das ist gigantisch für unsere Verhältnisse. A ten podnik, jak jsem říkal na začátku, ten náš je vlastně maličkatý ve srovnání s tím, o čem tady hovořil pan Gut-Berlet. Je to malinkatý podnik proti něčemu, co je obrovské, co má obrovský rozměr. Aber ich denke, diese Qualität, wie neues soziales Denken, soziales Gestalten entsteht, das ist ungeheuer wichtig für die weitere Menschheitsentwicklung. Ale já jsem přesvědčen o tom, že všechny tyhle ty myšlenky, které vedou k novému sociálnímu myšlení a sociálnímu tvoření, jsou nesmírně důležité pro budoucnost.
Und ich möchte eigentlich da zu einem Ausspruch kommen, den ein Philosoph aus der Schweiz, ist dir sicher nicht bekannt, Hans Sahner hat es erklärt. A já bych se rád dostal k určité myšlence, kterou vyslovil jeden švýcarský filozof Hans Zahner, ten tady asi nebude moc známý. Wir leben in einer weltweiten Krise, in einer ungeheuren Finanzkrise. On říkal, my žijeme v celosvětové krizi, ve veliké finanční krizi. Er sagt, eigentlich sind die reichen Länder der Welt pleite, sagt man im Deutschen. To znamená, ty bohaté země světa jsou vlastně v bankrotu. Und sie leben von den sogenannten armen Ländern der Welt. A žijí z těch takzvaně chudých zemí světa. Die Finanzkrise sei die Chance, wieder zur Besinnung zu kommen und darüber nachzudenken, was uns eigentlich wichtig ist. A ta finanční krize by měla být podnětem k tomu, abychom se zastavili a zamysleli se nad tím, co je pro nás vlastně v životě důležité. Und er schließt seinen Aufsatz, indem er sagt, wir sind die Wirtschaft, die Politik, die Kultur. A on ten svůj článek končí tím, že říká, my jsme hospodářství, právo a kultura. Wir können nicht auf die Politiker schimpfen oder auf die Wirtschaftsmächtigen, die alles falsch machen. Nein, wir sind verantwortlich. Das macht diese schwierige, aber doch so hochinteressante, moderne Demokratie aus. My jsme odpovědní. My nemůžeme si stěžovat na politiky nebo na ty velké biznismeny a svádět to na ně, protože ta moderní demokracie je právě závisí v tom, že jde o nás, že je to naše odpovědnost. Und ich habe Ihnen ja kurz angedeutet, in unserem Unternehmen, wir haben seit 30 Jahren produzieren wir in Südindien. A já už jsem zmínil, že v tom našem podniku už přes 30 let produkujeme v Jižní Indii. Und das ist harte Arbeit. Also meine Frau ist jetzt gerade dort. Ich bin immer in der Welt und mache Blabla und sie macht die Arbeit. A to je skutečně těžká práce. Moje žena tam právě teď je. My to máme tak rozdělené. Já jezdím po světě a dělám blabla a moje žena pracuje. Und für uns war es selbstverständlich, dort entsteht der Mehrwert. A tam je samozřejmé, že tam vzniká ta nadhodnota. Die Baumwolle wird dort angebaut und wir sind ganz glücklich seit einigen Jahren organisch-biologisch und zum Teil sogar biologisch-dynamisch. A je tam, my jsme velmi šťastní, že už řadu let je to biologicko-organickým způsobem pěstováno a teď už i částečně biologicko-dynamicky. Und die Wertschöpfung findet im Lande statt. A ta hodnota vzniká tam, v Indii, v té zemi. Aber den Gewinn machen wir hier in Europa. Ale ten zisk, ten máme my tady v Evropě. Auf zwei Seiten. Der Verbraucher bekommt T-Shirts, wir machen Baby- und Kinderbekleidung, wo einem eigentlich schlecht werden muss, wie wenig der Verbraucher dafür bezahlt. A to dvojím způsobem, ten zisk. Jednak tady ten náš zákazník dostane to oblečení. My děláme hlavně oblečení pro novorozence a pro děti. A když si to člověk uvědomí, tak se mu vlastně může udělat špatně z toho, jak málo za to ten zákazník musí zaplatit. Aber trotzdem bleibt am Schluss durch straffe Maßnahmen, durch gute Organisation, vor allem durch ein schönes Design, bleibt
ein Gewinn übrig. Ale navzdory všemu, díky dobré organizaci, díky jaksi dobrým opatřením v té celé produkci a obchodu a díky hezkému designu, tak na konci zůstane zisk. Aber das ist nicht unser Gewinn. Deshalb versuchen wir mit der Weiterleitung des Gewinnes an gute, an fruchtbare Initiativen, das wieder in ein neues Zukunftsprojekt umzuwandeln. Ale to není náš zisk a proto se snažíme tím převedením toho zisku na další nadějné projekty a do dalších nadějných iniciativ zase jako darovat budoucnosti. Ja, und ich habe das heute bewundert. Trotzdem ich seit 30 Jahren in Indien arbeite, fällt es mir heute noch unglaublich schwer, ohne Schuhe einen Vortrag zu halten. Und in Indien muss man das. Sie können nicht ein Haus betreten mit Schuhen an. Das ist total unhöflich. Já jsem to dneska velmi obdivoval, protože přestože 30 let pracuji v Indii, tak ještě stále je to pro mě nesmírně těžké přednášet bez bot. Ale v Indii je to nutné. V Indii se nemůžete pohybovat v botech po domě. Nicht nur in diesem Punkt ist unser Künstler mir weit voraus. Takže v tomto bodě je náš umělec jaksi velmi napřed. Dankeschön. Děkuji vám za pozornost. Děkuji pěkně. Ulrich Rösch, Tomáš Boněk.